No, co teďka se mi stalo? Přijedu, vyvezu bojky, mám broďáky, vyvezu bojky, připravuju si montáže. Dal jsem někam jehlu, nemůžu ji najít, takže piplám se s montážema. Pěkně si to nachystám všechno. Mám na sobě pořád broďáky, otočím se, že vyjedu jako na člun, otočím se, člun nikde. Jo, člun jsem nechal takhle, člun nikde. Mezitím on se otočil vítr a ten člun mi odfoukl. Takže okamžitě setřepu ze sebe broďáky, vezmu si boty, uříznu montáž, běžím do auta, tam mám olova, většinou chytám jako na odpad, ale mám tam nějaký olova, navážu olovo, vezmu si silnou baterku a běžím po směru větru a prosvěcuju hladinu. Jo, vzal jsem si takhle silnou baterku, prosvěcuju hladinu. Ten člun má na sobě takový bílý znaky, takže jsem ho našel. Byl asi 60 metrů od břehu a vzdaloval se od toho břehu. Šel podél pobřeží, no, ale vzdaloval se. Takže nahazuju na něj desítky nahozů, několikrát jsem ho trefil, že to bouchlo, to prostě takhle bůh, i kýbl jsem trefil. Šlo to za něho, nebo jsem ho přehodil, ale jak to olovo došlo, tak to tak bouchlo. Jako do toho člunu bůh a pryč. Ten člun měl takhle pádla a ty pádla ho brzdili. Kdyby neměl takhle ty pádla venku, tak už je pryč. Jo? A kdyby byl celý zelený, tak ho asi ani touhle silnou baterkou, jo, nenajdu. Podařilo se mi na něho několikrát nahodit, takže jsem ho částečně pořád přibližoval k pobřeží, ale on vždycky se jako přetočil a zase se to vysmeklo. A předpokládal jsem, že jestli se otočí vítr směrem jako na jih, jo, tak prostě je konec. Jo, to by nebylo šance tady na tom jezeře najít. Hráz je zavřená, teďka po těch povodních to je uzavřený, to by nešlo přejít. Prostě já, než bych se tam dostal na druhou stranu, tak to je jako obět tady 20 kilometrů, jo, trasu. Takže prostě hrál jsem prostě o čas. Takže pořád jsem na něho nahazoval, vždycky jsem ho teda přehodil, občas se ho podařilo to olovo, že takhle ho posunulo jakoby ke břehu a měl jsem trošku víc šancí, jo, ale prostě špatně, jo, všechno špatně. Dokonce jednou jsem ho dostal blíž ke břehu a zvažoval jsem, že se svlíknu a že tam zaplavu. Ona voda není úplně jakoby ledárna, bude mít možná 10 stupňů, ale ještě by se to dalo, jo, ten krátkej, na tu krátkou vzdálenost 40 metrů by se dalo doplavat, ale je po povodní, jo, kdo ví, jaký bordely v tom jsou, tak tohle se mi nechtělo, jo, teďka tady 4 dny být, jo, tady po tom, co zaplavu. Naštěstí se mi podařilo hodit tady takhle, že to olovo spadlo takhle. A přitáhl jsem ho. Asi 1,5 hodiny, jo, tady je to olovo, 1,5 hodiny to trvalo, no a nějakých půl kilometru jsem teďka dojel. Jo, to bylo úplně prostě pryč. Kdyby se otočil vítr, člun je ztracený. Napíšu si asi na něho telefon, kdyby se to někdy stalo, Poláci nejsou skety, jako oni by mě zavolali. Ten člun stejně by měl mít číslo. Jo, já mám povolení, v Polsku musí být povolení na člun, normálně se to na obecním úřadě, nebo oni to mají jaký maršálek, nebo jo, ten úřad, normálně to vydají, jo, asi za 20 zlotých. Ale měl by mi dají číslo, jo, ten člun, tak aspoň telefon tam dám. No, takže tady ještě mám koule, ještě jsem to nezavezl, takže takhle, no, ale mě to jako rozkopalo celou výpravu. Takže jdu zavíst, pěkná akce, už bych to nechtěl zažít, ale dobře dopadlo.